moc krát, jste výborní, že jste tady a že tu jste. Jenže matka už neslyší, a otec kolhavě se dobelhá. A jo. Spod kůže kanekne věc anděla. Jenže matka už neslyší, a otec kolhavě se dobelhá. Pod kůže kanekrev jak z anděla. Krásné odpoledne vám všem. Já bych v první řadě nás Arniky představil. Já jsem Jan Vávra a po mé pravici také stojí mé kolegyně Marcela Klemensová a Natálie Pivoňka Faltýnová a předáme cenu, kterou si Kaštanka a tím myslím i všechny místní lidi ne pouze, ale jako takovou rozhodně zaslouží. Vítězství v anketě Alej roku není nebo nemůže být poukazem na život té aleje v mnoha následujících generacích. Ale určitě je odpovědí vás, lidí z Kaštanky, na to, že si uvědomujete význam té aleje a že ji tady chcete mít dál, že ji potřebujete ve svém životě. A tak bych vám lidem z Kaštanky chtěla popřát trpělivost, odvahu a taky radost v tom, co vás ještě čeká. Děkuji. Já děkuji Marcele Klemensové za krásná slova. My bychom právě teď chtěli předat diplomy a jsou to skutečně diplomy, dva diplomy. Jde o diplom pro vítězku ale roku 2016 v Hradeckém kraji, který Kaštanka také získává, a pak samozřejmě ten hlavní diplom pro vítěznou alej ankety alej roku 2016 v celé České republice. Tyto diplomy a ceny předáme právě zástupcům spolku Kaštanka, kterému děkujeme za pozvání a za všechno, co pro Kaštanku dělají. A teď rozhodně je i prostor a je rozhodně nutné, myslím, aby promluvili zástupci spolku Kaštanka. Takže bych předal slovo komu prvnímu. Dobře. Tak dobrý den, já jsem hrozně rád, že vás tady zase spousta lidí. A chtěl bych určitě poděkovat hlavně kaštanům, našim stromům, za to, že jsou tak krásný a že tu soutěž vyhráli v podstatě, a Rudovinýčovi určitě, protože celou tu soutěž přihlásili, takže Ruda, díky Rudo, a všem lidem ze spolku i všem lidem tady z farářství a z pražského předměstí a i mimo, který nám fanděj. A dobrý taky odpoledne, já jsem chtěla všem poděkovat, že jste přišli, takže díky za to. Dále bych chtěla všem poděkovat, že jste nám dali hlasy do ty ankety a díky tomu i Alej roku vyhrála. A potom já tady držím v ruce letenku, to znamená první cenu, kterou jsme obdrželi od Arniky, ale my jsme se rozhodli tu cenu věnovat a věnovat ji ze spolku dál. A já bych ráda pozvala paní Miriam Urbanovou z ProIntepa, protože tuto cenu věnujeme v tuto chvíli ProIntepu. Takže cenu věnuju paní Urbanové a ProIntepu. Děkujeme.
ještě jednou. Chtěl bych tímhle vzdát určitý hold Kaštance, protože skutečně to vítězství v té anketě není jen nějaká formalita, jde skutečně obojí. Když se podíváte na stránky alejroku.cz, tak si můžete znovu podívat, že skutečně i ty aleje na druhém, třetím místě měly také spousty hlasů a byl to vlastně tvrdý boj, takže to, že Kaštanka asi o 400 hlasů nebo 300 hlasů, teď nevím přesně, zvítězila, je velký úspěch a my za to chceme pogratulovat. Přeji všem hezký zbytek, odpoledne, večera, užijte si to tady a děkujeme za pozvání Kaštance a vám všem, že jste přišli. Králové, kdo byste se k nám chtěli přidat, tak můžete, celoročně cvičíme v labirintu v divadle Drak každé pondělí a čtvrtek. Takže tady vám naši od nejmenších od 5 let do 11 plus možná někdo tady dospělých, vám ukážeme, co jsme se za ta léta v kapoeře naučili a ještě jednou vás zveme klidně k nám na trénink v pondělí ve čtvrtek v labirintu v divadle Drak od 7 hodin. Jako všechny kapely tady a všechny účinkující hrajou zdarma a je to super. A ještě jsem chtěla poprosit, na prodej jsou neustále trička s logem Kaštanka a všechno jde na nadaci Kaštanky. Děkujeme a přeju příjemný večer a Spektrum! Peace.
Baby.